Způsob cestování, který kombinuje svobodu pohybu s pohodlím vlastního domova na kolech, láká stále více lidí. Karavany se zkrátka staly fenoménem, který nabírá na popularitě nejen v České republice, ale po celé Evropě. V tomto jsme takový jeden z těch posledních krajů, kteří toto začali podporovat. My na rozdíl od jiných krajů, kde tohle je už dávno ve velkém nejenom podporáno, ale vzniklo to i z iniciativ třeba i obcí, tak samozřejmě jsou daleko, daleko dál, ale nicméně rozhodli jsme se už v loni a proto i letos právě pro ten zájem z našeho kraje to podpořit znovu. Loni šlo o částku 3 miliony korun. O dotaci mohli žádat podnikající fyzické a právnické osoby, včetně měst a obcí. V letošním roce tento titul budeme podporovat znovu, protože zájem samozřejmě nadále trvá a budou moci ho zájemci využít jak na vznik karavanových stání, tak na vznik servisních stanic. Součástí toho bude i automatický systém placení, tak aby ta obsluha byla zautomatizovaná, to znamená, kdo přijede, zaplatí a bude moci tuto službu využít. Letos půjde opět o 3 miliony korun. Dotaci bude možno získat v rozmezí od 300 do 600 tisíc korun. Z druhého dotačního titulu to je 70 až 400 tisíc korun na vznik samostatných, veřejně přístupných servisních stanic. Příjem žádostí bude probíhat od 5. srpna do 6. září.